Exploze bytu na janovském sídlišti zaměstnala hned několik hasičských jednotek. Půl třetí jsem byla vzhůru a jsem chtěla jít na okno, tak lákalo mi, že si mám jít podívat. Tak jsem šla a jak jsem otevřela, tím pádě to vybuchlo, to byla pecka. To byla prostě velká rána, já jsem se sama lekla a holka odletěla až na sedačku na druhou stranu, protože to bylo nějaké dunění nebo co. A ona říká, mami, rychle utíkej, ono to hodně hoří, tak jsem nestíhala ani děti vzít do ruky, protože já mám doma 4 děti. Tak jsme po jedním deky jsme museli házet po schodech děti dolů. Tak jsem nevěděla, co mám dělat. No, vnímám to hodně špatně, protože prý ta údajně ta paní, co to tady má na starost a pečovala o to tady nějaký léta, tak z ničeho nic, se prý ožrala nebo co, splašila se a chtěla tady snad zabít všechny lidi. Jo, z tady těch vchodů. Tady ty dva vchody prostě tady v té sadoví jsou nejlepší, čistotný, nikdo se tady nestěžoval nikdy. Oni všichni říkají, že Romové v tom jsou. Teď viděj, že jeden člověk tady chtěl zabít prostě 100 rodin, 100 dětí. Ona nemá rada prostě cigáni, tím pádě udělala tohle a udělala to kvůli nám, že tady nechce cigáni, tak to podpálila. Ale my si myslíme, že ona fetovala, vařili si tam drogy, nic jiného. Honza Vraný, mostecko.cz